Tak ahoj všem podnikatelkám do našich skupin. Dneska jsme tady opět s Luckou v přímém přenosu. Ahoj Luci. Ahoj Verunko, zdravím vás všechny. Tak a co tady dneska máme za téma? Kde vydělávat online podnikáním 100 000 měsíčně? Poprosíme vás dneska o interakci a komentáře. Napište nám váš názor. Už jsme nějakou zpětnou vazbu získali vlastně v e-mailu, který jsem rozesílala. Nějaký názor byl i vlastně pod tímto upozorněním na video. Takže pište nám, co si o tom myslíte. Eleni, taky tě zdravíme a rovnou nám napiš, co si o tom myslíš. Jde vydělávat online podnikáním 100 000 korun měsíčně? Jaký máte na to názor? Vydělali jste to někdy? Chcete to vydělat? Víte o někom, kdo to vydělá? Myslíme tím pravidelných 100 000 měsíčně, ne že 100 000 jeden měsíc a půl roku prd, jo? Bavíme se přímo tady o tomhle, protože jsme viděli takovou diskuzi na Facebooku, kde vlastně všichni hážou tady těma ciframa, jak by to strašně chtěli. A vlastně teoreticky jsou líní pro to něco dělat a čekají, že to přestane samo. Nebo nevíjou, co dělat a tak. Takže vlastně na to, v téhle reakci je pak tady to naše video. Já ještě poprosím, skáčou mě tady zase Facebook užři. Poprosím, nevidíme vaše jméno, takže nahoře nad tím videem je povolení StreamYardu, aby přečetlo vaše jméno. Jo, takže Facebook user zatím píše, podle mě jde, ale stojí to práci. Tak, práci si myslím, že stojí všechno. Nestát práci to asi jenom vyhrát nějakou rentu ve sportce, nebo něco takového, případně nějaký teda obrovský dědictví, což se asi teda málo komu poštěstí. A jak říká Lucka, my jsme viděli tuto diskuzi a byli jsme z toho celkem šokovaní, že spousta z vás to vlastně chce vydělávat, a vůbec neví čím. Tak jsme si říkali, že dneska musíme natočit takový trošku drsnější video. Prostě my vám nebudeme slibovat žádný zázraky, že tady natočíte nějaký video, napíšete nějaký e-book a šup budete mít 100 000 korun měsíčně. Kdo nás sledujete, tak víte, že my s Luckou máme názor, že se to musí prostě všechno odmakat. My jsme si to taky museli odmakat všechno, zažili jsme to a určitě to nejde jen tak bez přičinění. V první řadě je teda určitě fajn si ujasnit, co vlastně chcete dělat a jestli vlastně tímto je možné to vydělat. To právě, co si vymyslíte, zjistit, jak to třeba na trhu funguje, jaký fungují ty postupy, metody, jestli to je opravdu reálný. Ano. A určitě je důležitý hlavně si spočítat, co do toho investujete času, protože spousta z vás má pocit, že za hodinu, dvě, tři, čtyři, dvakrát týdně a tak, protože spousta podnikatelů se tak prezentuje, ale nikdo nevidí to zákulisí, že ano, že možná to vypadá pár hodin práce, ale i ty kampaně nebo točený kurzy a tak dále, tak zabrali napřed třeba měsíc úplně intenzivní práce, aby pak dva měsíce vydělávali. Takže nic z toho není za hodinu denně. Určitě. Hlavně je tam spoustu práce jakoby bokem, nějaké administrativy, nebo která není vidět. Jo? U nás v tomto případě třeba vidíte, že jsme tady teď živě, že vysíláme a to je ten náš pracovní čas. Ale k tomu předcházelo vlastně nějaká porada, že vlastně tohle vůbec budeme vysílat, co tam vlastně budeme vysílat, sepsali jsme si poznámky, co vám řekneme, potom nějaké vlastně připravení ty Facebook události, pozvání vlastně přátel, když já vytvořím událost v Nastartuj a pozvu své přátele, dám tam Lucku jako vlastně spolupořadatelku, tak ona musí jít a musí ručně odklikat, pozvat všechny své přátele. Takže opět toto není vůbec vidět, že ona třeba ještě půl hodiny kliká, že Luci? Přesně tak, naposledy klikal Filipek na záchodě. Jsem mu dala do ruky telefon, kliká. Jo, je to ručně, protože Verče je pozve, nebo v každé skupině ten šéf je pozve najednou,
ale ten zbytek už se prostě kliká ručně. Jo? Není to hned, je to příspěvky, jsou to příspěvky do jiných skupin. Jsou to tady ty videa, které jsou sice náš pracovní čas, ale jsou zdarma. Naprosto zdarma, že jo? Za tohle nám nikdo neplatí. Žádný klient, nic. Je to příprava i na tu práci. Například Verča k reklamám si něco vytvoří, jo? Nebo já k těm technikáním je spousta věcí, které třeba nejsou úplně hned jasný podle toho, jak si to klient namyslí. Takže si je potřebuji najít a nastudovat, jakým způsobem bude nejlepší verze toho to vytvořit. A tak dále. Je to pak posílání záznamu, je to nahrávání záznamu na YouTube například. Je to spousta té skryté práce, která tak nevypadá. Vypadá to, že si tady člověk na hodinku jako sedne v nějakým svým flow, nebo jak se to říká, a prostě něco vytvoří a pak mu to generuje statisíce. No. Tak takhle to teda vážně není. Ano, Lucie, ještě nesmíme zapomenout na velmi oblíbený mailing. Ano. Takže vlastně zase ideálně o té události napsat vlastně e-mail své databázy, aby se o tom dozvěděli a potom vám zase odpovídají, tak ještě třeba odpovídat jim zpátky a tak. To taky většinou si nedovedete představit, když třeba někdo má už větší komunitu. Tohle často říká třeba Ingrid Dach, že má prostě tolik odpovědí na ty e-maily a všem opravdu poctivě odpovídá ona sama. Nemá na to žádné asistentky, protože zase je to její autentická odpověď. Může se víc dát vlastně dohromady, jako by s těma lidma můžou se s ní více seznámit. Tak stejně je to například práce ve skupině, nebo když někdo nemá skupinu, tak třeba na business page. Je to práce na webu, je to tvorba prodejek. Jo? Dobře, někomu to jde úplně skvěle, někomu kulhá text, někomu kulhá grafika, to mě teda extrémně. Poslední prodejku jsem překopávala asi 25 hodin čistého času. Jo? Takže, a to taky nikdo nevidí. Určitě. Příspěvky na Facebooku, že jo? Jednak v našich skupinách musíme vytvářet, denně tam mít připravený nějaký příspěvek, potom případně se zase komentovat to, co vy tam napíšete, aby jsme udrželi nějakou interakci. Plus vlastně příspěvky dávat na naše business page, osobní profily, plus ideálně ještě dělat storyčka, aby prostě jsme byli na těch sociálních sítích kompletně, ale to jsme pořád jenom ještě na Facebooku. Jo. Dalším sociálním sítím jsme zatím nepřestoupili, protože by to nějak nemělo význam tam dělat něco nějak okrajově. Lepší je si vybrat jednu síť a dělat ji pořádně. Být tam vidět. No a pokud se bavíme o tom, že bychom například tohle video rozkouskovali s každým jedním dotazem, jo, tak to znamená pak sestříhat, ustříhnout ty kousky a narvat je třeba na Instagram. Jo, zase další čas, další práce, protože na Instagram se nevleze tak dlouhý video, že jo, a tak dále. Na YouTube tak stejně, můžu ho tam nahrát hned, ale opět trvá to nějaký čas a tak dále, nějaký popisky. Všechno prostě žere čas, který není jakoby zaplacený v tu dobu. Jo, takže ten, kdo tvrdí, ano, já s klientem a pracuji 2 hodiny denně, jasně, to možná jo, ale rozhodně těch 100 000 nemá za to, že pracuje 2 hodiny denně, jakože reálně pracuje. To neexistuje. Tak, píše Léňa. Mám cíl 250 tisíc a z veru povídání jsem pochopila, že 100 tisíc lze a to má rodinu a vše kolem. Takže vím, že u můj cíl je v pořádku a jak se stane, budu všem hlásat. Tak Lení, ano, lze to, je to reálné, mám to. Mám rodinu, mám děti 5 a 9 let, ale já vždycky říkám, že to mám jenom díky tomu, že mám vlastně perfektní babičku, která mě děti pohlídá. Takže já nejsem závislá na tom, jestli děti jdou do školky nebo do školy, protože když nejdou, tak jdou k babičce. A já můžu mít dále svůj program, můžu tady s váma vysílat, i kdyby mě děti onemocněly, protože pohlídá vždycky za každých okolností. Stejně jako by dneska odpoledne budeme dělat rozhovor právě s Lenkou a s Martinou, 18 hodin a opět zase chlap bere děti a jedou k druhé babičce. Takže opravdu na to musím mít rodinné zázemí, jinak si s jistotou musím říct, že bych to neměla. Že bych to nezvládala pravidelně vydělávat, pokud bych měla jenom nějaký omezený
denní čas. Jo? Momentálně pracuji nějakých 8 až 10 hodin denně, takže jsou to vyloženě vydřený peníze. Jo? Ne, zase představit, že tady s váma vysílám a peníze mi přistávají na účtu. No, tak já k tomu řeknu, že já 100 tisíc teda nemám. Rodinu mám taky, ale Filipek má 15, teda skoro 15, takže tam opět mě netrápí tady tyhle věci. Ale s tím, že já to mám jednodušší v tom, že ty technikály a tak, ta, minimálně ta část té mé práce jde samozřejmě dělat jakoby kdykoliv, v jakýchkoliv volných minutách a tak, že nemusím úplně to, protože třeba i tady ty vysílání přizpůsobujeme rozvrhu Verči, která má víc těch online aktivit jakoby veřejných, konzultačních a tak, kdy prostě tam musí být, když to já si to pošoupnu tu práci víceméně kam potřebuju, nebo tam, že termín nějaký je daný, ale můžu si ho pošoupnout. Jo, a 100 tisíc teda nemám mimochodem. Asi na dobré cestě, Luci. No to samozřejmě, určitě, ale zadarmo to není. Tak, Kristý píše, určitě jde, ale jde o cíle každého, aby to bylo udržitelné. Ano. Udržitelnost je další věc, to se může jakoby občas zadařit, když naberete spoustu klientů jednorázově, nebo uděláte kampaň, nebo tak. Mně se to stávalo třeba s e-shopařema, že byla vánoční sezóna, tak honem honem všichni chtěli reklamu, aby se mohli na Vánoce prodávat. A potom po Vánocích zase, a to my už nepotřebujeme reklamu a my si to uděláme sami a takhle. Takže vlastně za ty 3 roky, co to dělám, už alespoň vím, že s tím takhle můžu počítat. Můžu si to takhle rozdělit, že třeba právě od toho září do prosince jsem vždycky mákla s těma e-shopařema, dala jsem třeba i 12, aby prostě jim vyhověla, měla jich co nejvíc těch klientů, aby ty příjmy se přehouply třeba ještě víc, jak přes 100 tisíc. A pak naopak, když třeba u e-shopařů byla okurková sezóna červenec, srpen, tak zase jsem jich měla míň, ale celkově se to tak nějak vyrovnalo. Takže s tímhle je potřeba taky počítat s těmito výkyvy. A tu udržitelnost tam bych hodně řekla, že je potřeba právě neusnout na vavřínech a pořád se seznamovat s novejma lidma a pořád rozšiřovat komunitu. Jo. Někteří nejsou tohoto názoru, že třeba není potřeba mít obrovskou komunitu, ale neříkám, že obrovskou, ale určitě ji pořád rozšiřovat. Protože vždycky vám tam někdo odpadne, kdo třeba konkrétně z té naší komunity nastartují své online podnikání, jdou třeba ženy do práce, vzdají své online kurzy, už je prostě nedělají. Jo? Tak jakoby odpadnou ze skupiny z našich sledovatelů. Takže musíme zase pořád aktivně hledat další lidi do komunity, který nás budou sledovat. Tomu já bych dodala, když řekla ty online kurzy a že pak jdou teda kočky do práce, tak já bych tomu řekla právě přesně to, že nikdy není úplně jako v pořádku si myslet, že teda teď mě nikdo nezná, já někde půjdu vidět. A místo toho, abych zkusila teda s těma lidma komunikovat, vydělávat postupně, takže já si vymyslím nějaký online kurz, trávím na něm teda spoustu toho času a tak dále. A že všichni, i ti, kdo mě vlastně neznají, narvu to do reklamy, prodělám na tom kalhoty samozřejmě, že jo, na těch drahých kurzech. A najednou prostě wow, já budu milionář. Jo, tak kdyby to tak bylo, tak se právě přesně tyhle kočky pak nevrací do práce. A spousta lidí se vrátilo do práce právě třeba, kteří byli účastníci podnikání z pláže, protože nevytrvali. Nevytrvali, měli jenom tu jednu slepotu, jo, jak ty volové, co táhnou ten kočár, jenom takhle dopředu, aby nemohli odbočit. A viděli jenom prostě online kurz a nic jiného. No a zjistili, že prostě dobře, pár jich prodali a pak jako zdarec. Určitě. Tam jde taky o to, s jakým očekáváním do toho jdete. Bohužel většina žen do toho jde právě s tím, že si myslí, že prostě udělám nějaký e-book nebo nějaký kurz následný a teď to vystrčím na web a pohrnu se objednávky a od teďka mám 100 000 korun měsíčně. Takže na tohle pozor, prosím vás. Šoupnout nabídku někam na web opravdu nestačí, protože ten web taky musí někdo najít a někdo se k vám musí podívat.
A nejlíp se k vám podívají ti, co vás znají z těch různých komunit. Jo? Ať může mít web skvělý SEO, skvělý prostě vyhledávání, všechno, může být i tady na první stránce Google, tak nezaručí to žádného klienta. Jo? Tak se na to podívat, to zní dobře. Pak si to stejně promyslím a přijím, tak zase něco dalšího natočím, něco strčím do šuplíku a nazdar. Takže určitě přemýšlet v globále o nějaké té, jakoby pyramidě těch produktů, která, když nepůjde jedna, tak půjde druhá. Jo? Tak já bych určitě to řekla takhle. A není potřeba to hlavně vzdávat, je potřeba spíš v tu dobu, kdy mám chuť to vzdat, tak jakoby zabrat. Jo? Ne si říct, ono to nefunguje a já teda jdu do práce, jo, to mě teda ještě v životě nenapadlo, ale i v době, kdy přesně jak říkala Verča, že červený cepen, tak to bylo tak katastrofický, že kdybych nebyla dříč, tak by mě to samozřejmě napadlo, ale nenapadlo mě to. Je potřeba si promyslet nějakou tu strategii jakoby dál, co budu teda dělat, jakým způsobem to budu dělat. Nehledě na to, že jsme se s Verunkou bavili o tom, že co vám vyřeší práce. Jako dobře, možná jste měli nějaký skvělý pozice za 100 000, OK. Ale ve většině případů to tak není. Myslím si, že tak jako normální plat je 20 až třeba 35 tisíc, ať to teda přeženu, že si myslím, že úplně v ženských oborech to teda není, ale dobře. Někdo třeba jo, samozřejmě někde v korporátu, netvrdím, že ne. A najednou chcete jako v podnikání vydělat 100 a pokud vyděláte 40, tak je vám to málo. Jo? Ale přitom jste líní zvednout prostě tu prdel a něco pro to dělat. Předávám slovo nebo budu nadávat, Veru? Určitě. Já jsem měla taky takovou zkušenost, když jsem vlastně pracovala pro ty e-shopaře, pracuji pro ně 3 roky a mně se to rozjelo velmi dobře, rychle, ze dne na den v podstatě jsem měla spousty klientů a potom nějak to bylo takový špatný, jakože vždycky noví klienti přišli, zase nějaký odešli a prostě furt to bylo takový nic moc. Takže jsem měla taky takovou krizi, to mýváme občas všechny a šla jsem si zkusit tu práci na 2 dny. Byla jsem tam 2 dny, řekli mi, že mi dají teda 15 000 korun a když jsem si spočítala ty 2 dny, kolik tam jsem vlastně hodin, tak jsem si říkala, tyjo, ale za ty 2 dny, jako já si v pohodě tady obsloužím několik klientů a mně vlastně stačí třeba 5 klientů za ten měsíc, abych já měla vlastně těch 15 000, co oni mi tady nabízí. Jo. A ten měsíc já můžu dělat třeba úplně v pohodě hodinu denně. A budu mít 15 tisíc, jako bych šla do toho zaměstnání. Jo. Takže opravdu to zvážit z různých úhlů pohledu, nehnat se za tím, abych hnedka moc vydělávala. My neříkáme, že se k tomu nemůžete dostat postupně, můžete se k tomu dostat, ale hnedka prostě na začátku nám přijde nesmysl říct si, jdu do online podnikání, budu tady sedět doma a teď chci 50 tisíc měsíčně, anebo 80 tisíc měsíčně a ono se to nějak stane. Že spíš radši jít s nějakou reálnější úvahou a překlopit si to. Jo, tak třeba mám jenom půlku, co bych měla v zaměstnání, ale vlastně mám tady čas se třeba vzdělávat. Nebo mám čas na svoje menší děti, můžu je vyzvedávat ze školy a tak podobně. Jo? Takže tohle taky vám moc jakoby nepřichází na mysl, takže si o tom popřemýšlet, když budete zvažovat vlastně to vrácení se do práce, co to pro vás znamená, ty hodiny toho času a co byste zatím mohli udělat jakoby v tom online světě. Jo? Já konkrétně teďka si to přepočítávám třeba na nějaké zakázky, jestli to mám brát nebo nemám brát, co mě to vlastně zabere času a co mě to vydělá peněz. A zvážím to, jestli se mi nevyplatí místo toho několik hodin třeba něco studovat nebo jít do nějakého programu k někomu na mentoring, něco nového se dozvědět. Protože já, když z toho mám vlastně nějaké další informace, nový nápady, myšlenky, tak to zase pak můžu využít v těch mých službách a můžu je mít lepší a lepší a jakoby trošku i širší a může vlastně mi přijít na tyto služby více lidí. No, mě k tomu ještě bych dodala, že mě přijde strašně nesmyslná ta věc v té hlavě, že vlastně v té práci budeme se bavit o 20 tisících třeba, ať to není 15, to je fakt málo.
20 tisíc, očekávám zaměstnání, kde pracuji 160 až 180 hodin podle měsíce, že jo? Ale pak bych v podnikání čekala, že budu pracovat 2 hodiny denně, to je 2x5, 10, to je 40 hodin měsíčně, když vynechám víkendy a budu mít 100 tisíc a budu to mít hned. Jo? Už jenom stačí tady ta nerealita toho očekávání. Že v zaměstnání bych byla strašně spokojená, kdybych měla 30, ale v podnikání, když mám 40, tak je to málo. Jo, tak to bych k tomu jenom teda jako dodala. Určitě. Martina, tak, píše, právě to zákulisí a ta práce kolem, to nikdy nikdo neprezentuje. Ano. Takže to je určitě spousta, tam je ještě jakoby další administrativa, že jo, třeba účetnictví, chození na úřady a prostě všechno možné, co souvisí s tím podnikáním. A jsou to další věci, které třeba zrovna u Marti taky si všichni představují, že prostě ten obrázek té kanvě tam nasere za 5 minut, jo, a chtěli by za něj dát nejlépe 10 korun, jo, nebo nejlépe nic samozřejmě. Ale my všichni, kteří aspoň trochu si to teda děláme sami, dobře, já jsem taková hatla patla trošku, jo, ale není to 5 minut, je to prostě třeba 15 minut. A to není nic dokonalého, je to fakt jenom splácaní na taková moje. A to je další čas, který nikdo nevidí. Pak ty příspěvky k těm fotkám, napsat nějaký text, naplánovat to, kdy to vyjde, odpovídat právě třeba i na ty reakce a tak dále. Být v kontaktu s těma lidima, to přesně zase nikdo nevidí. No a pak velká část je hlavně to vzdělávání taky. U nás dvou, pokud chceme něco předávat dalším lidem, ženám, tak musíme samozřejmě se někde ty informace dozvědět, nejlépe z více různých zdrojů, a potom si to nějak jakoby dát dohromady vlastními slovy. Jo? Takže když jsme třeba dělali strategický rozjezd, do kterého se nám přihlásilo 12 žen a bylo to vložně vzdělávací, kde prostě jsem si musela všechno připravit a sepsat a nachystat, než bych jim to jakoby předala, tak tomu předcházelo spoustu hodin poslouchání různých právě odborníků, co třeba funguje ve světě, jak se to dělá, komu jak to funguje. A pak ještě taky testování. Pak zase všechno se to konzultovala s Luckou a všechno jsme nejdříve sami pro vás otestovali. Takže to není tak, že bychom jenom všechno pochytali a rovno předávali a rovno to ještě testujeme. A to jsou zase další a další hodiny, když děláme tohle, jak se to podaří, nepodaří, tohle zase. A to už vám pak předáváme jakoby v té čisté formě. Vy už nám platíte vlastně za ty informace. Pokud si objednáte třeba naši jednorázovou konzultaci za 2,5 tisíce korun, tak my už jsme právě schopni z toho, co víme a známe, tam v tu chvíli vybrat pro vás to nejlepší, co by vám mohlo fungovat, protože už to máme oskoušený a už spolupracujeme se spoustou žen a vidíme právě, co funguje jim a co nefunguje jim. A takovýhle pohled právě ten člověk nemá, který začíná, ten si může myslet, že třeba mu dáváme nějaké informace, které jsme si vymysleli ze své hlavy nebo tak něco a nevidí v tom pak takovou hodnotu. Jo? Takže to vzdělávání může zabrat spoustu času. Jo, my třeba právě s Verčou tohle máme strašně krásně nastavený, mě to strašně vyhovuje, protože Verča dělá tu sisyfovskou práci. Takže to sepisuje a já si ten, co si to tady všechno jako tak vyposlechne, to pak k tomu dám nějaký ten jakoby výcuc něčeho a Verča to pak zpracovává. Jo? Já mám víc času na toto naposlouchat a říct z toho nějaký ten postun a Verča zase prostě ten, co to napíše, na rozdíl ode mě umí psat těma desetima, takže ta z toho pak dělá vlastně jakoby ten koncept toho, co z toho je důležitý. Jo? Já to vytáhnu z těch videí, prostě ze všech tady těch věcí, kterých se účastníme různě, každá z nás. A pak prostě už je fakt to, že nekupujete ten šutr, který tam někdo vydoloval, ale kupujete už ten vybroušený kamínek na prstínku. Jo, tak bych to tak jako řekla. Určitě. Tak Léňa, souhlasím, jen 3 měsíce soustavné práce, než jsem vůbec začala být malinko vidět. To je přesně tak, není to hned, že přišla nějaká Lenka a řekla, a já dělám tohle a tohle, hele, pojďte si to koupit. Halo, jsme na trhu, kupte si to. Jo, takhle to možná funguje na tom trhu, ale
A koupíme si všichni asi brambory pěkný a tak, ale nekoupíme si služby. A na to navazuje zrovna, Verunko, to řekni s tím, co si všichni kupují. Co teď myslíš? Co konkrétně si sám člověk koupí a co pak očekává? Ano, ano. Přesně tak. Vy jakoby vyjedete s nějakou nabídkou, něco prostě vypustíte, nějaký magnet, nějaký kurz, myslíte si, že to je třeba levný, že to je za 500, že to budou všichni kupovat. Ale já vždycky říkám, vezměte si to na svým příkladu. Jo. Vy, když takhle uvidíte nějakou nabídku, tady workshop za 500, tady za 1200, tady kurz za 3000, tady něco za 150 korun, jdete a všechno si to kupujete, klikáte to, objednáváte to, platíte to, děláte to. Většina z vás to určitě nedělá. Takže potom nelze očekávat, že to budou dělat ti ostatní. A taky mám moc ráda to, že peníze jsou energie, takže když vy se nebojíte ty peníze vydat, tak ty peníze si k vám zase jakoby najdou cestu zpátky. Jo? Takže opravdu se nebát to investovat, protože to je taky častá věc, kdy nám říkáte prostě jako já na to nemám. Jo? Já na to nemám, ale co se stane, když na to nemáte? Prostě nestane se nic a vy vydělávat nebudete. Ženy prostě, co šly do strategického rozjezdu, tak vytáhly prostě 2500, dali nám to a teďka nám píšou, i jsou vidět vlastně v našich skupinách, jaký mají skvělý výsledky. Mají první konzultace, mají první pravidelní klienty. Takže ty 2500 korun se jim vrátili obratem třeba na jednom, na dvou klientech prostě hnedka. Ale kdyby to nevrazili, tak pořád jsou tam, kde byli. Prostě pořád jsou na nule a pořád budou říkat, já nemám peníze do toho investovat. Jo? A mně se líbí takový ten příklad třeba s tou kadeřnicí. Jo? Vy prostě taky nemáte peníze, ale jdete k ty kadeřnici, abyste nějak vypadali, nebo si aspoň koupíte tu barvu na vlasy a napatlete si ji sami. Prostě vy dáte nějakou investici, abyste vypadali dobře. Tak proč prostě vy nedáte nějakou investici, abyste prostě se pohnuli v místa. Já vůbec neříkám, že to musí být u nás s Luckou, prostě obecně kdekoliv. Jo? Zkuste si to vzít na svým příkladu, třeba to máte zapsaný, kolik jste za loňský rok investovali do vzdělávání. Jo? Schválně nám to třeba napište do komentáře, kolik jste za rok 2021 investovali do vzdělávání, kolik jste si třeba konkrétně koupili kurzů, workshopů nebo různých prostě tady těchto vzdělávacích věcí. Jo, protože to se potom od toho odvíjí, jak se vám bude dařit. Jo, a zase vždycky všechno, co říkáme, neberte jako že pravidlo, ale prostě je to ve většině případů. Já bych tomu ještě řekla, že samozřejmě si vyberte, do koho budete investovat, ať je to úplně kdokoliv, musí to být člověk, který vám samozřejmě sedí. Jo? Vůbec to není, že vás tady chceme přesvědčovat, ať si koupíte nás to. V žádném případě. Kupte si kohokoliv, s kým rezonujete, kdo vám sedí a od koho máte pocit, že vlastně ty rady nebo postoje, názory, postupy vám budou sedět a vyhovovat. Jo? To určitě. Ještě jsem k tomu chtěla říct něco k těm penězům. Jo, že vlastně v tom skupinovém programu, v tom strategickém rozjezdu, vlastně 90% těch žen to byly, já to klidně řeknu, jo? Že to byly jejich poslední peníze v tu chvíli. Kdy to šli před Vánocema zaplatit, nebo v listopadu. Jo? A rozhodli se takhle. A všem se to vrátilo. Není tam jeden jediný člověk, který by si to nevydělal zpět. Minimálně to většinou i něco navíc. Jo? Je tam spousta žen, nebo některý, kteří chodí do práce a mají normálně malej plat a přesto tady do těch věcí jdou. A jsou to takové investice, jakože menší, které si myslím, že si může dovolit každý. No tak jako, víte co, nedáte si to cigáro, jo? A věřte, že na tom se ušetří spousta, já chápu, já si ho dám samozřejmě, jo? Ale nikdo netvrdí, že hned na rozjezd potřebujete jít do nějakého velkého programu, na který fakt nemáte. Nikdo nechce, abych si řekla, Ježíši Kriste, já si teďka na 2 roky zadlužím. To určitě. Ale po kružkách třeba od nějakých těch menších konzultací, menších programů, spousta těch online podnikatelek, mentorek a tak má malý programy. Menší za malý peníz. Takže aspoň do těch, abyste se někam posouvali. Jo? Nemusíte prostě hned jít někde za 150 tisíc, to určitě ne. K tomu já naopak od toho vás odradím rovnou. Jo? Abyste pak byli nasraní, že jste prostě zadlužení. To v žádném případě není dobrá cesta.
Určitě, a s těma cigaretama je to taky moc dobrý příklad, protože to já nemám ráda, když vždycky někdo kouří a pak řekne, no já na to nemám peníze. Tak Lucka teda není ten případ, ta to neříká, jo. Ale prostě stačí ty peníze někde prostě v tom rozpočtu najít, ať už je ta kadeřnice, anebo to kouření, jako. Co teda, chcete mít uspokojení z toho kouření, anebo chcete teda se přiblížit hranici vydělávání 100 tisíc, jo. Vy chcete prostě těch 100 tisíc, ale toho kouření se nevzdáte. Proč? Prostě vždycky je proto potřeba něco udělat. Ať už dát ten čas do té práce, a nebo třeba první krok k tomu vydělávat 100 tisíc, může být klidně přestat kouřit. Může, anebo si odpustit kosmetiku, kadeřníci přesně jak říká, nebo to, že budu chodit dvakrát za měsíc třeba na večeři nebo na party. Jo? Protože tam člověk taky nechá balík, že? Nezůstane u jednoho piva. A milionkrát jsem tohle slyšela i od matek, co mají děti. Já nemám na nový botičky, já nemám na obědy ve školce a s cigárem v hubě. Říkám, jak nemáš? Jo? Nemáš? No tak můžeš mít. To je jenom tvoje volba, že mít nechceš. Jo? Já samozřejmě prokouřím strašně moc peněz, jsem si toho vědoma, ale v den, kdybych věděla, že nemám na to, na co potřebuji mít, tak prostě nekouřím. Určitě. A ještě jsem chtěla k Lence, jak tady píše o té soustavné práci, tak to je určitě zásadní, protože většině z vás chybí vytrvalost. Jo? Nelze si myslet, že prostě teďka týden někde budu vysílat nebo dávat nějaké příspěvky a hnedka si ode mě budou kupovat nebo budu alespoň vidět. To opravdu vidět nebudete, když dáte pár příspěvků. Je potřeba pracovat vlastně vytrvale, konzistentně, pravidelně. Každý týden třeba dávat nějaký video nebo prostě každý týden něco a čekat. Čekat prostě, jak vás ty ostatní budou vnímat a co se bude dít dále. Já jsem to přesně takhle měla s Facebook reklamama pro online podnikatelky, kdy jsem přesně před rokem vstoupila mezi online podnikatelky, který mě vůbec neznali, já jsem je vůbec neznala a začala jsem prostě pomaličku dávat nějaké příspěvky v těch skupinách. V rámci propagačních dnů dělám prostě Facebook reklamy. Začala jsem dělat vlastní skupinu, začala jsem prostě dávat na profil nějaké příspěvky a tak. A dělala jsem to několik měsíců. No a co se stalo? Během těch měsíců se stalo to, že se mi třeba jednou za měsíc ozvala ta žena podnikatelka, že by chtěla nějaký reklam. Jo. Tak kdybych prostě nebyla vytrvalá, tak už to v těch několika měsících vzdám. A díky tomu, že jsem vytrvala od toho loňského ledna, tak potom v srpnu se stalo to, že mi každý den napsala jedna online podnikatelka s žádostí, ať jí udělám reklamy. Prostě najednou se roztrhl pytel, najednou se to zlomilo a měla jsem moc hezký reakce, ze mě všichni znají. Jo, já vás znám tady z ty skupiny, vypadáte sympaticky, milé, znám vás, chci od vás ty reklamy, dáme si zkusku a tak, jo. Takže kdybych já se na to vybodla, tak prostě nemám tady 100 tisíc měsíčně a to je fakt. Vždycky říkám, že jako jenom sraby to vzdají. Jo, prostě srab to vzdá a já vždycky říkám, vyčerpám všechny možnosti, úplně, ať je to ve vztazí, v manželství, v podnikání, v práci, to je jedno, kdekoliv, jo, v čemkoliv, co to, zkusím úplně všechny možnosti. Až teprve jsem vyzkoušela úplně všechny, tak můžu říct, ano, zkusila jsem všechno. A s čistým svědomím můžu říct, seru na to. Jo? Ale přijde mně, že opravdu tak, jak říká, že všichni prostě, jo, měsíc to nejde, dva měsíce to nejde, ale všichni jsme začínali. Nebo jsme všichni měli nějaký ty propady, že dobře, třeba 200 tisíc a pak půl roku nic. Jo? Nebo měsíc nic, já říkám, červenec, srpen byl tak, že nezaplatil poplatky. Jo? A v životě bych to nevzdala, nikdy, nikdy v životě nic nevzdávám. A přiznáme vám to na rovinu, jak to je s náma, kolik hodin pracujeme a tak. Nebudeme vám tady opět slibovat nějaký zázračný metody. Tak Lenka nám ještě píše, Verunko, souhlasím, ale jde o to, že hledáš cestu a osobní děti nemám. A hlavně mám určitě jen na cíl 100 tisíc 5 let a už začínám vnímat, že je to časově určitě fičák, nemluvě o energii. Jo, Lení, tak to se mi moc líbí, že máš prostě ten cíl 100 tisíc za 5 let. Protože většina by ho chtěla hned teď. Bohužel, no. A za hodinu práce ještě nezapomeň podotknout. Určitě. Tak, Kristy, věřím, že když člověk zabere a má správnou motivaci, tak může vše. Třeba já po roci v korporátu chci trochu klid
a dávám si pomalejší rozjezd, aby bylo víc ženské energie než té mužské. Až to ucítím, přejdu z jedné na jednoho, na malé online nebo skupiny a hlavně dlouhodobé spolupráce. Hlavně nyní jakákoliv spolupráce, která se naváže, může přinést skvělé možnosti budoucnu. Ano, to určitě jo. To jo, a k těm konzultacím bych taky řekla. A ještě tady věci, tady čas, ať jsme obsáhli příspěvek. Ale super, pište nám dále, jestli znáte někoho, nějakou online podnikatelku se službami nebo digitálními produkty, která vydělává 100 000 měsíčně nebo i více. Určitě nám napište. Konzistentně, ano. Napište do komentáře, určitě to ještě probereme. A ohledně té konzultace jedna na jednoho, k tomu jsem chtěla taky říct, že vlastně většina žen, kdy to jde, tak jo, udělám si kurzy, budu prostě prodávat davu lidí, jo, a ten kurz ještě pojede na automat, takže já tam vlastně vůbec nebudu. Jo. Ale řekněte si sami, láká vás jít do takového kurzu na automat, kdy vám budou chodit vlastně jenom e-maily, zhlédnete si video a nic se nebude dít, tak možná, když to bude stát málo peněz, když budete potřebovat chtít něco konkrétního řešit, tak jo, ale ve většině případů ne. Pořád je tam potřeba ten váš čas a nějaká vaše podpora. Takže když kurzy, tak rozhodně doporučujeme s podporou minimálně k tomu přidat třeba jedenkrát týdně nějaké živé setkání. Já se třeba takhle učím angličtinu, kde máme vlastně samostudium a jedenkrát týdně vždycky setkání na Zoomu, kdy si tu angličtinu procvičíme. A to mě vlastně právě donutí se tu angličtinu učit, protože tam musím přijít, že jo. Takže... Jinak bys to zase schovala do šuflíčku. Tak, přesně. To je ještě další věc, že většinou asi máte tyto kurzy nakoupené, máte schované někde v šuplíčku. To nám taky můžete napsat, jestli jste všechny kurzy, které jste si koupili, viděli. To bych o tom mohla vyprávět, že, Luci? Ano, Verču tlačím jenom já, aby konečně to zkoukla. Jo, říkám, já jsem si koupila tady tohle a Lucka, už to viděla, co tam bylo? Já říkám, ještě jsem to neviděla. No a k těm konzultacím jsem ještě chtěla říct, že je potřeba jít do toho s takovým myšlením, že já do toho online podnikání nejdříve musím dát ten čas pro ty klienty. Já si musím dělat ty konzultace jeden na jednoho, abych já zjistila, co vlastně ti klienti řeší, jak jim můžu pomoct, jak jim můžu poradit, co oni vlastně po mně chtějí. A teprve až když dělám ty konzultace, tak potom z toho můžu třeba zjistit, o co je nejvíc zájem, co pořád opakuju a co dám do toho kurzu. Ale rozhodně, když pak udělám ty kurzy, tak se nevzdávat zase těch konzultací, pracovat prostě člověkem napřímo. Protože spousta z vás prostě potom chce jet na ten automat, nechce vyměňovat čas za ty peníze. Ale proč? Já jsem vždycky říkala, a proč jako? Když jako já mám za konzultace 1500 za hodinu. Tak co to je za problém? Si tady prostě sednout a teď v pohodě si s někým popovídat, prokonzultovat za 1500 za hodinu. Já v tom žádný problém nevidím. Takže to je taky docela takový častý, že prostě chcete, aby to všechno jelo na automat a tak. Chápu, že třeba máte práci, máte děti, to jasně, ale můžete si stanovit, že prostě dělám 2 konzultace týdně. Uděláte si 2 konzultace týdně, máte 3000 korun a musíte to brát, jo, to je jako skvělý, já mám 3000 k práci. Proč to berete, jako že to je hrůza, já jsem chtěla týdně aspoň 30. No já bych k tomu dodala ještě, a to mě napadl i ten point předtím, co jsem chtěla říct s tím vzděláváním, ale tady v tom, takže 1500 na hodinu konzultace a za hodinu v pracovním procesu kolik? 120, 150, když jste hodně na tom dobře, tak 200? Bych tak typla, nevím, můj muž 200 nemá teda a to má hodně dobrý plat. Jo? Takže určitě tady máte pocit, že jakože odsedíte si tu hodinu, zaměstnáte ten mozek na té konzultaci za 1500 nebo za 1000, to je jedno, jak do někdo i za 5000, že jo, v pohodě. Každý tak, jak to. Ale ta hodina vám přijde jakože zbytečná, tak radši běžte makat do Lidlu za 120. Úplně v pohodě, můžete teda jít, pokud nejste rozhodnutí věnovat čas podnikání, to znamená práci s těma klientama za o dost větší peníze než v jakékoliv jiné práci, to znamená, že těch hodin za ten měsíc uděláte o hodně míň, než nějakých těch 170, že jo.
Že kdybyste za tuhle cenu udělali 170, jo, tak to by bylo pecka plat. Do toho bych teda šla, ale samozřejmě ty konzultace jsou vysilující, není to úplně, že můžete jít jednu za druhou, jak na běžícím pásu. To nejde. Ale ještě jsem chtěla říct k tomu investovat do toho vzdělání, tak tam vlastně šlo taky o čas. Buď to teda investuju ty peníze, jo, že mě někdo už dá ten vybroušený kamínek, anebo já si jdu hledat ten šutr, vezmu si nějaký ten brousek, mimochodem já jsem dneska brousila tady parkety, jo, takže teda ten prach, parkety brousí manžel. Tak vybrousím si ten diamant pak sama. Ale kolik na tom strávím času? Jo? Takže nevím, pro mě třeba tím, že já mám času asi jako dost, tak pro mě bylo vždycky lepší a hlavně já si ty informace chci přebrat fakt úplně sama a vydolovat si to z nich. Ale to už je zase v mé povaze. Jo? Ale nevím. Asi já nejsem ten typ, který by je vyloženě chtěl jako přijmout od někoho. Nebo někdy jo, někdy ne, ale spoustu času jsem věnovala tomu, abych si jakože ten diamant vybrousila sama. Pak jsem nemusela investovat tolika peněz. Jo? Investovala jsem do pár věcí, ale do dalších zase třeba ne. Jo? A když vy nehodláte investovat ani trávit čas, tak jste v prdeli. Je to jedno nebo druhý. Ano, to my s Luckou oblibou říkáme, vždycky je to čas nebo peníze. Tak, Lenka nám píše, třeba můj muž to řekl krásně. Moc ti to přeju, ale bude lépe, až budeš mít dvě konzultace týdně, aspoň 2 až 3 měsíce. Buď trpělivá. Má pravdu. Jo, to je přesně ono. Tak, Lenka tady píše 2 konzultace, ale ona teďka někde psala, že má plán 5 konzultací týdně a později 10 konzultací týdně. A pak jsem viděla, že tam má nějakou reakci, něco ve stůlu jakože tolik a to jako fakt jako zvládneš. Jo. Takže opět jsem z toho taková udivená, protože já jsem prostě zvykla makat. Já jsem od vlastně 17 makala a měla jsem období, když jsem dělala multilevel, prostě já jsem dělala 12 non-stop. Prostě pracovala jsem doma, podnikala jsem a 12 jsem dělala non-stop, protože prostě jsem naháněla ty lidi do ty sítě. To mě všichni obdivovali, že mám síť 1000 lidí v multilevelu, ale za jakou cenu? To nikdo neviděl, že makám 12 hodin denně. Jo. Takže já jsem prostě zvyklá, takže mně to nepřijde nic divného. Mít třeba 5 nebo 10 konzultací týdně. Jo, já si dám nějakou kratší pauzu a jedu jakoby zase další. Jo. Proto mě celkem udivuje jakoby některých přístup, že je, ježišmarja, to je jako moc jenom jako jednu konzultaci za týden, a jinak musím jako psychicky odpočívat. Jo, nemyslíme to tady nějak jakoby zlé na vás, ale prostě chceme vás trošku probudit do té reality, abyste si uvědomili, jak to prostě v tomhle světě funguje, že je to prostě teďka všechno složitý s tou situací, v jaký jsme a je potřeba fakt něco dělat a obětovat tomu ten čas. Ano. A podotýkám, že Leňa chodí k tomu do práce, teda, jo, mimochodem. Normálně na plný úvazek. Když přibereš k tomu ještě svou zkušenost s e-shopama, kdy zvedala telefon i porodnici, jo, já stejně tak jsem na dovolenou vezla noťas a dělala jsem tam v létě technikálie, které prostě hořely a nepočkaly, protože prostě přece to nenechám, jako, zaprvé to nenechám ležet, já nikdy nenechám ležet peníze, ale za druhé nenechám, jakoby, na pospas ty klientky, že jo, kteří se mnou spolupracují celou tu dobu, tak jenom proto, že já mám dovolenou a že se chci vycachtat jako v moři, tak jim nemůžu obětovat 1,5 hodiny. Můžu. Můžu i 2. Úplně v pohodě. Určitě. Já mám asi tvrdou školu v těch vlastních e-shopech, protože když máte rozjetý velký vlastní biznis, jako jsou e-shopy, kde prostě máte spoustu lidí na spolupráci, točíte v reklamě 100 000 měsíčně, platíte si prostě marketáky, máte denně spoustu objednávek, tak prostě někdo to udělat a zabalit musí a vy si nemůžete dovolit týdenní výpadek, protože jinak by se vám to úplně zhroutilo, jo, neměli jsme to třeba ideálně nastavený, to přiznávám, ale prostě mám v tomhle aspoň tvrdou školu, jsem za ty zkušenosti ráda, že opravdu jsem nemohla přestat ani v té porodnici. při obou dětech vlastně, já jsem začínala podnikat ještě před dětma, takže při obou dětech a pamatuju se, jak jsem byla s klukem v porodnici a já jsem ho rodila 3 dny. A já jsem měla ty 3 dny vlastně ty porodní bolesti po 15 minutách.
A já si pamatuju, jak mě tam volali ti klienti. A teď já jsem s nima byla v tom hovoru. A teď to na mě šlo. Tak já jsem to položila. Teď jsem vytrpěla ty bolesti. A pak jsem zavolala zpátky. Já říkám, pardon, jak nám to vypadlo. Takže no. Takhle prostě já jsem e-shopovala. A když se takhle na tohle zvyklí, já podnikám v podstatě 20 let. Od té doby, co dělám tomu multilevel. Takže já jsem zvyklá na tvrdý režim a tvrdou školu. Prostě makat a makat. A dopracovala jsem se k tomu výsledku a dopracovala jsem se k těm penězům po 20 letech. Po 20 letech podnikání, kde jsem prostě dělala síť multilevel, jsem měla 1000 lidí, to mi prostě ani tolik peněz nepřineslo, na to, že jsem měla 1000 lidí, tak jsem měla tenkrát nějakých 20 000 korun za měsíc průměrně. Pak jsem měla vlastní e-shopy, to bylo furt otáčení peněz, takže tam jsem z toho extra taky nic moc neviděla. Takže až teďka vlastně, jo, v podstatě po 20 letech jsem se dopracovala k vysněnému výdělku a teď se mi k tomu hodily všechny ty zkušenosti. Takže jsem si musela něco projít, abych zase věděla, co a jak. No a tady je opět příklad čas nebo peníze na tom tvým e-shopu, nebo na těch e-shopech, protože jsi mohla zaplatit člověka, který by to tam balil, že jo? A ubrat si z toho malého zisku. Jo? A opět rozhodla se vydělat ty peníze a nikomu jakoby nedat, že jo? Jo? Protože jsi chtěla mít. Ano, tam byla ještě další věc, která... Další věc, která souvisí s delegováním, že si myslím, že si udělám nejlíp všechno sama a nechci delegovat. Takže my jsme to třeba zvažovali na ten e-shop, ale pak jsme si říkali, jo, ten člověk, jako on to tam zabalí špatně. A já to pak budu poslouchat do toho telefonu, že jo, že něco tam nedodali nebo tak. Jednu dobu jsme měli domluvenýho pána, že bude vlastně brát telefony, vyřizovat objednávky. A ještě před zahájením spolupráce z toho vycouval, že je to moc složitý, že to dělat nebude. Takže jsem si z toho vyvodila, jo, nejlepší prostě si dělat všechno sama, jo, a když prostě bych to nezabalila, přišlo by to pozdě, tak já si poškodím svoji značku svého e-shopu a potom to půjde všechno z kopce. Takže bohužel jsem to měla závislý všechno jakoby na své osobě. K tomu delegování se ještě dostaneme, ale máme tady teda další komentáře. Tak, Kristi, to je pravda, je rozdíl, z čeho člověk přechází, jakou úroveň má a od toho se odráží hodně. No, asi jo, pokud jdu ze zaměstnání, kde mám 50, tak pak samozřejmě nechci podnikat za 20. To, že člověk, který vydělá méně než zaměstnání podnikáním, tak ten nemá podnikat, to je logický. Jo, to určitě. To je bez diskuze, prostě pokud někde budu mít 100 000, tak nepůjdu si šublat něco doma za 20. Ale na druhou stranu je spousta maminek na mateřské, které rozjedou podnikání a chtěli by u toho vydělat ty miliony. Jo, rodičák je dneska tak směšně nízký, že se jim sice moc nedivím, ale furt mají, správně mají sedět doma s faganem dítětem na zadku a vlastně věnovat se mu. Takže pokud do toho rodinného rozpočtu přinesou z jedné konzultace týdně, tak mají 10 000 k dobru s tím miminem. Jo, můžou pak jít na kafičko do dětské kavárny za stovku. Jo, já nevím, jestli ty zveru mohla, ale já rozhodně jsem s malým byla v dětské kavárně jednou, protože kafe za stovku jsem si v životě tam nedala. Jo, to máme každý jinak, ale nevím, mně přijde, že v té době se nechodilo po dětských kavárnách, neutrácelo se spousta peněz tady tím poflakováním a že spíš prostě ty ženský se snažili udržovat rodinu, vařit a chodit s dětskama maximálně na písek, že jo. Ale myslím si, že je právě pro ty maminky ten rozjezd jako nejlepší na té mateřské, protože že jo, zaprvé neplatí žádný odvody a všechno, co vydělají, tak je jim do plusu. Je nehodný to, že musí ho vydělat na odvody, musí ho vydělat na nájem a tak dále. Takže za mě určitě jako nejlepší volba začít v takové době. Určitě a toho vlastně vidím, že ty ženy si toho neváží. Jo. Že prostě pak vidí, že musí vzít těch 5000 korun a dát je na ty odvody. Ale když teda podnikají na ty mateřské a vydělají si třeba těch 5000, tak oni vůbec nejsou vděční za to, že vlastně jo, já to mám super, protože já těch 5000 teď nemusím platit. Já jsem při mateřské, vlastně ke konci mateřské, tak jsem chodila, nosila jsem noviny, denní tisk pro Media Service, nebo jak se to jmenovalo, jo, ty noviny, co ti chodilo do schránky. A to tenkrát tam byl teda pecka plat, chodila jsem ve 2 ráno, asi do 6:30, o 6:30 jsem byla doma, takže než manžel odcházel do práce, tak je ti jasně, jaký jsme měli úžasný sexuální život a jak hodně jsem se vyspala, když jsem o 1:30 vstávala. A vydělávala jsem tam tenkrát 12 000.
To byla pecka k rodičáku 7600. To byla taková pecka, kterou jsem si nedovedla představit. A dneska si toho jakoby ty lidi neváží. A musela jsem proto vstávat o 1:30 ráno. Mimochodem, jo? To by mě zabilo, to já teprve chodím spát. A fičela jsem takhle, nevím, roka půl, skoro dva. A pak ještě předloni jsem dělala, to jsem chodila tady v brněnské pobočce, kočka tady dělá donuty, tak tam jsem chodila v 1 ráno. Jo, na 3 hodiny prostě vypomáhat, abych donesla nějaký peníze navíc. Tak, další, Marťa. To bude super, až ty obrázky sami naskáčou i tobě do prodejky, no. A vzdělávat a zkoušet novinky musím právě i já s Canvou. Taky to nejde samo, přesně tak, jo. Je to spousta času, že jo. Ty jsi Canva královna, který prostě zabírají čas, musíš to zkoušet, musíš to testovat, tvořit portfolio. A pak ti někdo řekne, já ti za ten obrázek dám 50 korun, no tak dobrý, no. No čekám, že něco přečteš ty zás. Jo, pardon, já jsem si to teď četla v duchu. Kristýna nám píše, jste skvělé holky, navzájem se doplníte a ve dvou se to většinou vždy líp táhne. Hlavně, když si rozumíte. Jo, my si s Luckou rozumíme skvěle a právě ani zajímavé, že ani jedna jsme se teda dokázali představit podnikat s někým. My jsme takový individuálky, introvertky, prostě sama si něco dělat, nezhodnu se s nikým, udělám si to jako nejlíp a tak, ale ono je zase ještě trošku rozdíl být s někým jako parťák a mít někoho jako nějakého asistenta, který vlastně očekáváte, že udělá nějaký úkoly a on je pak udělá jinak. Že? My se s Luckou takhle doplňujeme. Skvěle, jak ona vždycky říká, že já jsem ta strategická plánovací a ona pak k tomu dodá nějaký kreativní věci a hlášky. A zprostěrny. Tak, Dáša píše, ahoj, Dáši, taky tě zdravíme. A Luca, u Martí jde vidět krásný posun. Větší sebevědomí v propagaci vše díky vašemu rozjezdu. To jsme rádi. Vidíme to taky, Luci, protože Martina se konečně nebojí si o ty peníze říct. Jo, u ní byl největší problém i v tom, ona je strašně šikovná všechno, ale byl největší problém to jakoby prodat prostě a říct to. Chci tolik a tolik. Chceš, nechceš, darec. Určitě, tak cenotvorba to by bylo na nějaký další video. Hlavně si za tím stát a věřit ty ceně a klidně si postupně navyšovat. Nemusíte dávat na začátku nějaký velký částky. No. To zase souvisí s tím celkovým. No. Vy chcete 100 000, tak si řeknete prostě já budu brát tady 3 000 na hodinu. A pak zjistíte, že vám to vlastně nikdo nedá. Jo. A tak proč začínat takhle? Proč nezačít prostě 500? To nemusí být na rok 500, že budete rok pracovat za 500 na hodinu. Ale napíšete prostě pro první 2 ženy za konzultaci 500 korun. Vyzkoušíte si to, naberete sebevědomí, zkušenosti, pokračujete dále za 800 korun, za 1000 korun a pak vlastně zůstanete na nějaké ceně, která vlastně s váma souzní, aby to bylo zase přijatelné jakoby pro obě strany. Abyste prostě z toho neměli špatný pocit, že jim naúčtujete moc nebo málo nebo tak. Přesně tak, já jsem taky vlastně, když jsem dělala první věci pro Verču, tak ta cena tuším byla kolem 500 nebo tak nějak, nejsi si úplně jistá, nebo 600 možná, jo? Úplně prostě v pohodě. A všechny tady ty věci jdou časem, jdou zkušenostma a jdou samozřejmě i tím, jak se rozrůstá ta klientela. Jo? Protože jakmile se rozroste, tak na to potřebujete víc času, tím pádem ten čas musíte zdražit. Tam je to úplně jasný. Tak, Léňa, pravda, kouřím. Ano, Léni, ty jsi jediná moje zpřízněná ruše. Ale začala jsem balit a hned to jde lépe. Psíkovi koupím menší balení kosmetiky, dočasně jsem vynechala restaurace a oslovila bývalé zaměstnavatele na brigádu a jde to už lépe. Jo? Vy si uvědomíte, že Lenka je s náma i ve velkém programu, který vlastně platí z výplaty, jo? Což je hodně velká darda jakoby z výplaty, to pro mě je to dost na hraně. Byla i ve strategickém rozjezdu a tak dále. Investovala u mě do technikálí, do nastavení a tak.
A nejsme jediný, kdo investuje teďka, tak investuje i jakože za další věci, třeba úprava grafického webu a tak. A všechno to prostě jde. Všechno to jde, protože se tak rozhodla. A radši si bude balit a půjde na brigádu, aby to všechno zvládla a ví, že se za nějakou dobu rozjede a vrátí se ty finance zpátky. Určitě. A teďka možná nám může některým hrát do karet i tento stav, který máme v České republice. Jako třeba mě, když nechci podléhat vlastně nařízení vlády, tak sedím doma. A lidi mi říkají, jo, ty nikam nemůžeš, ty sedíš doma. Já říkám, no co? Já aspoň ušetřím a mám víc času. Takže je to vždycky o těch prioritách a je to teď hodně poznat, kolik se vlastně ušetří tím vysedáváním. Třeba my jsme s dětskama hodně chodili do různých kavárniček, dávali si tam různé čokoládičky, toustičky a tak. Takže každý den peníze lítali a teď opravdu to poznám na vlastní kůži, kolik se tím dá ušetřit. Plus další bonus je, pokud pracuji sama na sebe a pro sebe, tak nikdo v životě nemůže donutit se očkovat, když nechci. Samozřejmě, kdo chcete, očkujte se. Každýho věc, všechno v pořádku. Mě na tom vadí jenom to, že mě někdo jako donutí. Jo? Že spousta mých známých donutilo jako zaměstnání. A to mně přijde nefér. No, Kristi, ano, plno kurzů v šuflíku. Tak určitě nám pište, kde jste tady, pište, jestli jste si někdy vydělali 100 000, jestli víte o někom, kdo si to vydělá, jestli si myslíte, že je možný to vydělat. Pište nám, kolik jste investovali za vzdělání, kolik jste si nakoupili různých kurzů, pište nám vaše náměty, připomínky, ať si tady nepovídáme sami a je to interaktivní diskuze. A dneska vás teda chválíme, píšete super. Tak já teď pustím ještě komentář Lenky a musím zapnout v porad, protože Filipek přijde a bude si dávat oběd. Takže pouštím tak čti. Jo. Tak Lenka nám ještě píše. Koupila jsem si kurz, kde je nahrávka 5 lekcí, ale byl to kurz, kde jsem téma už roky znala a věděla jsem, že potřebuji jen sama se sebou doťuknout pár věcí a stál 1089 korun. A vracím se k němu dokola. To mi vyhovuje, že je tu. Jen když sama můžu a potřebuju. Ale pouze tento. Jasně, tak to už jak jsme naznačovali, když je to něco, co potřebujete. A to jsou většinou třeba nějaké techničtější věci. Třeba ty Facebook reklamy nebo nějaké nastavení. Je to o tom vloženě, ne že chcete ušetřit, ale že si ten kurz třeba koupíte, protože si to chcete dělat sami. Chcete si dělat sami na reklamu na Facebooku a dohlížet si na to. Chcete si sami dělat úpravy na webu a tak, jo? Ale mimochodem, když si ženy koupí ode mě kurz na Facebook reklamy, tak mi pak většinou napíšou, já stejně nevím, co s tím mám dělat, potřebuju vaše služby. Nebo že nemají čas a energii. Zrovna mi dneska jedna žena psala, že zvládla jenom jedno video vlastně o Vánocích a že teda potřebujete reklamy, že na to nemá prostě energii, jestli se můžeme domluvit vlastně, že to pro ní budu dělat já. No, ale jakmile to pro ní uděláš ty a ona se pak v tom pohrabe, tak se k tomu kurzu může vrátit a další ty reklamy už si udělat podle něho. Jo, takže určitě ne všechny kurzy jsou na prd, to určitě ne, ale spíš právě ano, tady ty techničtější, kde se k tomu člověk může vrátit a podle toho videonávodu si to udělat, tak určitě. Jo? My spíš považujeme trošku za zbytečný, nebo no, trošku za zbytečný prostě, takový ty kurzy, kde chodí jako ty e-maily a nějaký povídáníčka a tak, že to úplně není to, co to většinou si člověk přečte a stejně to fakt jako schová do toho koše. A nebo si to ani nepřečte. Nebo. Tak, Kristi, některé ženy mají podporu ze strany muže, tak je třeba finance tolik netlačí, ale my, které jsme sami s dětmi, tak dokážeme zabrat. Jo, to určitě. To máš, Kristi, pravdu. Finanční podporu muže, no. Já si úplně nejsem jistá, jestli chlapi dneska solijou, jako dřív se solila celá výplata a podobně. Já se dělala doma stojka, úplně si tím nejsem jistá. Spíš mám pocit, co vidím okolo sebe, že ne. Že to není úplně, že chlap jako odevzdává výplatu, ale určitě jako nějaká podpora, samozřejmě ano, i když mám i kamaráda, který nedá domů ani korunu, takže k tomu se nevyjadřuju, nejradši by mu břinkla, ale někdy to tak jako je.
Každopádně ano, pokud je člověk sám s dětskama, tak musí máknout, protože mu nic jiného nezbývá, že? A mě třeba mimochodem muž navíc nedá ani korunu. Jo, jako navíc. Když začala korona a mě se tady odhlásilo, to jsem ještě vozila jídlo a mě vlastně všechny kočky zůstaly na home office, tím pádem já jsem neměla kam co vozit, jo, takže jsem šla úplně s příjmem prostě to, tak mi řekl, tak přestaň kouřit. Nepřidal mě ani 5 korunu, jo, takže taky jsem se musela nějak o to postarat. A to, co píše Kristýnka, dokážeme zabrat, tak ono to nemusí být jenom tak, že jsme sami s dětmi, já nejsem sama s dětma. Ale já jsem vždycky měla takový názor, že na všechno si vydělám sama, že nechci žádného bohatého chlapa. A to se tak taky stalo, my si prostě každý platíme svoje, máme to rozdělené. A já prostě, když si chci dopřát něco lepšího, tak si musím na to vydělat sama. Takže to nemusí být vždycky to, o tom, jestli jsme sami s dětma nebo ne, ale jak to teda jakoby máme rozdělané, jestli si chceme dopřát třeba nějaký luxus a nějaký nadstandard, nějakou třeba dovolenou. Jo? Kdybych já třeba byla typ, který rád sedí doma a nechce nikam na dovolený, tak já nepotřebuji vydělávat 100 tisíc. Já si to chci zabrat a vydělat, aby mohla jezdit tady po těch prodloužených víkendech s dětskama třeba jenom po republice. No tak to je zase něco jiného, Veru. Tady je to asi spíš možná tak, že třeba nájem nebo tak se platí, dejme tomu nějak na půl nebo nějak, než to ženská, co bydlí v tom stejném bytě a je doma jenom s dětskama, tak ho musí zaplatit sama, že? To určitě, no. Já jsem spíš tím chtěla říct, že to je i konkrétně v každém člověku. Já to mám prostě takhle od malička v sobě, že prostě se musím makat a makám, abych si prostě na to vydělala. Takže věřím, že se chovám stejně, ať jsem sama živitelka nebo nejsem. No jasně, tak ještě hlavně vyděláváš víc vlastně, že jo, takže tak, ale já třeba my tady platíme nájem, nevím, 17,5, jo, tak úplně kdybych na to celý byla sama, tak úplně by to tak jako krásný moc nebylo, že? A takhle je to ve spoustě těch domácností a kde jsou samoživitelky, tak tam je problém hlavně s tím nájemem, ne s tím uživit děti, ale tady s těma poplatkama postranýma, no. Tak k těm konzultacím. Už teď vím, že za jeden den lze maximálně 4 konzultace, aby byly pro obě strany v pořádku. Tedy 5 až 10 týdně vidím pořád reálně. Já to vidím naprosto reálně, Lení. Jasně, super. Já když poskytuju třeba konzultaci zdarma, tak prostě jich mám tam nasázených třeba 8 a jedu jednu za druhou. A považuji to za normální a pak jsem vždycky překvapena, když mi ta druhá strana odpoví, a jako to jako zvládnete jako tolik a nenecháme to jako na další den, já říkám, ne, proč. Takže zase je to o tom, co je prostě v nás, jak si to sami prostě v sobě máme, jestli jo, zvládnu to doma, a nebo jako jsem unavená, já to nezvládnu. Určitě no. Tak holky, čím víc vás poslouchám, tím víc vím, že mám pro své podnikání ty nejlepší. A to jsem si myslela, že vědět to víc už ani nejde. Leně, ty jsi naše sluníčko. Ty prostě vždycky to tak krásně rozhrábneš. Jo, jo, super. A Lenka je právě ten dříč. Jak už jsme říkali, chodí do práce, jde do našeho programu, tak bude chodit ještě na brigádu, jo? Taky by klidně mohla říct, ona by nám mohla říct, a to nejde prostě, já budu s výplatou v minusu, já nemůžu jít do vašeho programu přece, jo? Ale Lenka prostě ví, že chce z té práce postupně někdy v budoucnu odejít, tak potřebuje makat na vlastním biznesu a dá do toho tu investici. Takže je to vždycky o tom přístupu těch lidí. Tak rodičák byl vždycky směšně nízký, no to jo. A ne, že by se to za těch 15 let, co mám po mateřské, nějak extra změnilo. Mám pocit, že se to změnilo o 1000. Ale všechno se zdražilo o 10. Tak pište klidně ještě další dotazy, ať mrkneme, co tam máme. Tak, Marťa píše, no děvčata, máte zase pravdu ve všem. Já mám ráda, když mám pravdu. No, tak já jsem ráda, že nám to takhle, Marti, píšeš, protože jsem se trochu bála, já jsem taková ustrašená, vám to říct na rovinu, na rozdíl od Lucky. Takže jsem se bála, abyste nám tady nenadávali, že vám tady říkáme nějaký keci, ale my prostě vám chceme říct tu realitu, které si mnoho z vás neuvědomují.
Tak Facebook už teda nevíme, kdo to je. Uvidíme to až pak ve skupině. Já v tom vidím jedno velký úskalí, ty maminky nemusí, takže když to nedopadne, není co řešit. A vidím to i u sebe, že je to takový polštářek, který nedovolí nabít si zadek. No ale právě proto je to ta nejlepší věc pro rozjezd, kdy čím víc se budu snažit, tím pak, když půjdu z toho rodičáku, tak už mám rozjeto. Jo, je super, že to je ten polštář, to je určitě bezva věc, že nic nemusím, vystavím si fakturu, ale nikde nedaní, nikde neplatím žádný tady ty odvody, nikde žádný sračky. Verča by o odvodech mohla vykládat, jak jí to stoupá tím příjmem, že jo, a tak dále, že to už není základní zdravotní 5,5, nebo kolik to dneska vychází zdravotní sociální. Jo, ta je úplně jinde, protože je to podle příjmu, že jo. A tady toto ty maminy nemusí řešit. A právě proto je za mě nejlepší čas začít v tom. A co se konzultaci týká, já bych chtěla v budoucnu určitě dvě denně. Jasně, dvě denně je jakoby úplně v pohodě. A myslím si, že to je i v pohodě příjem a zároveň i ta možnost být s rodinou, věnovat se dětem, jo, protože prostě malí děti, že jo, Myši, seš to ty, nebo nevím, tak malí děti, dvě denně, 10 týdnů, to je 40 konzultací, prostě to je krásný příjem. Tak, Dáša, loni jsem začala podnikat, tak jsem si koupila několik kurzů a byla jsem i v několika výzvách zdarma. Nyní už mám celkem přehled a vím, co budu dále potřebovat, tak už cíleně vybírám. Určitě je fajn, právě jak píše Dáša, jít tady do těch výzev zdarma, to určitě využívat, to neříkáme, že ne, to určitě ano, tam si můžete udělat trošku přehled, jak byste to mohli zhruba dělat. A až to budete mít vlastně jasnější, co budete dělat, proč to tak budete dělat, tak potom jít do nějakých dalších programů, třeba do toho našeho strategického rozjezdu, kde už dostanete konkrétní návody a varianty, jak to můžete udělat, abyste dosáhli toho prodeje. Hlavně tady v těch výzvách zdarma si postupně oťukáte ty, kteří ty výzvy dělají a ucelíte si to, že tyhle tři se mě líbí, jo, tam těch pět ne. Jo, tak už pak vybírám jenom mezi těma třema třeba. Jo, takže určitě tady těch věcí, co jsou zdarma, se účastní, protože zase to dá ten pohled na toho člověka, jestli mě sedí, nesedí, jestli jsou s ním s tím, co tam mluví, nebo jenom mám pocit, že si tam mele kraviny a podobně. Tak veručti. Já jsem si loni pořídila Canva královny, které pořád běží, a taky webařský kurz. Tyhle jsem plnila. Pak jsem si koupila několik dalších malých kurzů a tady mám dokoupené, jsou zatím v šuplíku. Tak ono ještě není vyloučeno, že se k ním nedostanete. Já se postupně taky k ním dostávám a prohrabuju si je. Když to je právě zase fajn na druhou stranu je mít v šuplíku, protože vy potom něco aktuálně řešíte a vy nemusíte pátrat, jestli někdo zrovna má vypsaný kurz, ale jenom zajdete do toho svého archivu. Jo, vlastně já jsem si o tom kupovala ten kurz a teď to potřebuju. A zase v takové fázi je to nejlepší studovat, protože jste proto nejvíc nadšený a nejvíc si z toho vezmete, než kdybych si to jenom tak prostě prošla, jakože už to mám teda koupený. Já ten v tomhle vidím, pořídila jsem si Canva královny a webařský kurz. Canva královny jsou interaktivní, to znamená, že běží. Peťa tam dává obrovskou podporu, úkoly, všechno. Jo? To znamená, že to není klasický kurz, je to spíš takový program. Jo? Proto v něm jsi účastná, protože to běží furt dál a učíš se furt dál, není to kurz do šuplíku předtočený. A ten vybacký kurz, tak samozřejmě nevím od koho, jestli od Magdalény, anebo od Hedvigy, ale každopádně vím, že Magda to taky měla. Interaktivní, že vlastně postupovala s váma, učila to, nebyly to prostě natočený videa do šuplíku. Jo? Tak proto prostě v tom dál funguješ. Ano, a ty ostatní jsou prostě v šuflíku. To je ta podpora k těm kurzům, jak jsme o tom mluvili. Která je právě dobrá. Aktuálně vím jen o tobě, Veru. Myslela jsem si, že i Las Chola, ale určitě odmítám někoho hanit. A když holky říkali, kolik času, náklady, pak vezmu děleno dvěma, daně odvody, pak délka kurzu, což je další část, tak myslím, že to tam tak úplně není.
Každopádně osobně jsem si uvědomila, velké podnikání je pro jiné a ráda zůstanu v malém. Ačkoliv La Schola je určitě krásný program, jen nejsem cílovka. Jasně. V La Schola jsem, abych zase nabrala nějaké nové zkušenosti, znalosti, vyzkoušela si skupinový program, zjistila prostě, co frčí ve světě. Je to zase o tom, abych vás mohla jakoby dále vzdělávat, jo? Takže to se zase odvíjí od toho, co děláte. Pokud máte třeba nějaký kurziští, tak nepotřebujete zase úplně chodit do La Scholy za nějakých 100 tisíc. 150, Veronko, 150. Já bych tomu řekla, že velké podnikání je pro jiné. Velké podnikání není pro jiný lení, ale je právě dobrý tvůj postoj, že v tuto chvíli je velké podnikání pro jiný. Začínám, budu základy, jedu a neznamená to, že za 10 let nemusím mít obrovský impérium. Jo, to klidně můžeš. Ale právě někdy bývá to, že přesně jak jsme mluvili o těch 100 tisících, že ty velký oči teď začnu a prostě já nemám 100 tisíc, tak já musím jít do práce, já se z toho poseru. Jo, tak prostě to jsou ty velký oči, že chceme velký podnikání a když to nefunguje, tak jsme z toho jako v háji. Takže určitě tvůj přístup je právě skvělý v tom, že jedeš si prostě po těch krocích, po těch krůčkách, po těch maličkostech, jo, co za celou dobu dokázala. Spoustu věcí, které jsi nedovedla ještě třeba v létě představit. Jo, takže velký impérium můžeš stavit později. Taky máme s mužem každý své penízky, náklady na domácnost máme na půl. No, ale zase tvůj muž byl milý a řekl ti, že bys to nezvládla, že ti pomůže. Takže taky dobře. Tak, věci je potřeba říkat na rovinu, jinak je to na hovno. No a když to říkáš na rovinu, tak proč nemáš tu tečku? Tak Lenka si nechce působit neslušně tady ve vysílání. No, tak zatím tam teda teď nevidím žádný další komentář, Veru, tak bychom se mohli dostat k tomu delegování asi. No, k tomu delegování, takže zase nemít, jak bych to řekla, já jsem nemohla najít výraz a teď mě napadlo velké oči. Jo, teďka prostě začnu, zadaří se mi, přijde vlastně mi nějaký poptávky na konzultace, nebo tady ti chcou ode mě tohle, ti chcou ode mě tohle, je najednou prostě jsem tady tohle všechno prodala, a co já mám teďka dělat? No to já přece nestihnu. A to, když je to takhle, když mám velký oči a myslím si, že je to takhle skvěle rozjetý, tak já si hnedka přijmu nějaký spolupracovníky. Jo, tak já si na to vemu lidi, oni mě to dělají, takhle to bude fungovat dále, že oni to za mě budou dělat, já si z toho budu nechávat vlastně nějaký provize a takhle mě to bude fungovat ten biznis. No a najednou se stane, co? Že za měsíc po vás takzvaně neštěkne ani pes a teďka ti brigádníci třeba čekají, co jim zadáte, jo? A vy musíte říkat, že nic nemáte, a sami třeba nemáte ani korunu, jo. Takže určitě bych řekla, že tam chybí pokora, vážit si toho, prostě, že vůbec nějaký zakázky máte, že se na vás někdo obrátil v tom začátku a vyplnit si to, udělat to sami, protože zase, když to uděláte sami, tak naberete spoustu zkušeností. Budete pak vědět, když ten člověk si to objedná od vás přímo, že vy jako máte nějaké postavení v tom online světě, chce to od vás třeba vypracovat nějaký plán nebo tak a vy pak řeknete, jo, udělá ti to tady ta Janička, tak to jako to přece nechtěli. A proč si takhle zbytečně kazit dojem? No, za mě je hlavně to, že teďka teda mě přijdou ty zakázky, pojedu ve velkým, jo? Za 200 tisíc. Já si teda na polovinu z toho najmu lidí, kterým vyplatím 150 tisíc, protože vlastně oni udělají veškerou tu práci, mě zůstane 50. Kdybych se do té práce obula, zůstane mě 200. A i kdybych pak 2 měsíce neměla do čeho píchnout, než přijde další nějaká velká zakázka nebo více do zakázek, tak furt mám jakoby přednašetříno z těch 200. Když to takhle mě zbylo 50 a teď fakt 2 měsíce nic, no, tak to už není moc dobrý výdělek, no. To už nezní tak hezky. Takže určitě ano, delegovat, jo, to samozřejmě ano, ale asi až v době, kdy to podnikání je aspoň trošku stabilní, a nebo delegovat to, co vážně neumím, nebo by mě zabralo mrtě času a ztratila bych já tím peníze. Jo, ano. Tak jako třeba jsou kočky, co na mě delegují ty technikály nebo na verču reklamy, že to věc, kterou neumí, ale nebudou delegovat tu svou klasickou práci, tu činnost jakoby
pro ty klienty. Oni delegují tu činnost, která je vyložená jenom pro ně. Jo? Jejich technické nastavení. Nedelegují prostě nějakou konzultaci nebo prostě nějaký psaní e-mailů a tak. Jo? Takže to, co je jakoby pro vás, že vy to neumíte a je to konkrétně pro vás pomoc, tak jo, klidně i na začátku, protože někdy to bez toho nejde, jo, zvlášť třeba v těch technikálních reklamách, to jsou takové věci, které ne úplně každý je v nich honěný, ale delegovat každý flus je pak výdělek jako nula a ničemu vám to nepomůže, no. Ano. To určitě jo, takže si to zvážit, jestli třeba nemůžete nějak zabrat, jestli třeba nemůžete dát děti na hlídání k babičce, nebo to udělat prostě po večere a prostě se kousnout a udělat to. Dáša píše, holky, je skvělý, že vy dvě říkáte na rovinu realitu podnikání. Dřív jsem měla na základě postu podnikatelek na Facebooku úplně jiné představy. Tak to bohužel je taková realita sociálních sítí a my chceme právě s Luckou trošku vyvracet, že to není jenom takový to pozlátko, jakože si šoupnu něco na sociální sítě a teď prostě mám spoustu objednávek. Bohužel i velký podnikatelky, který možná ještě pořád jsou velký, anebo už třeba nejsou, že vyčerpali svou klientelu, to nevíme samozřejmě, tak dost často je právě takovýto pozlátko, že mám toho člověka úplně za někoho, kdo ví všechno, umí všechno, vydělává prostě miliony a já nevím co. A pak zjistíte, že najednou končí, jde do práce, uzavírá skupiny, nebo prostě řekne, že nemá do čeho píchnout, jo, a tak. A je to spousta i z těch, co třeba právě jeli nějaký velký kurzy, nebo respektive měli velkou účast v kurzech nějakých, že může být peckový kurz a třeba za málo peněz, tím pádem se na tom nastřádá hodně lidí. Jenomže tam už nevidíte to, že jeden měsíc je ten objem těch peněz sice velký, ale pak do dalšího kurzu je půl roku. Jo? Takže to není tak úplně výdělečný, jak to vlastně vypadá. Určitě. A je to zase nějaký takový to pozlátko na těch sociálních sítích. Tyhle ty podnikatelky určitě jste si všimli, nebudu jmenovat, prostě dávají na sítě, jo, tento měsíc jsem vydělala 100 tisíc, tento měsíc jsem vydělala 150 tisíc, jo. A najednou, teďka tam bylo na těch sítích, já jsem byla v takovém háji, že jsem zvažovala, že v prosinci tam celý zabalím a zavřu, neměla jsem ani korunu. Druhá prostě taky, jo, já jsem zvažovala v listopadu prostě, že půjdu do práce, jo. Tohle vy na ten první pohled nevidíte. To je vidět, až když toho člověka vlastně pravidelně sledujete. Pardon, jsem vymluvená. Když toho člověka sledujete, co a jak dělá, a tihle lidi se právě chlubí, jo, když mají radost, prostě vydělávám 100 tisíc. Já se tím nikdy nechlubím, když se mě zeptáte, tak vám to řeknu, nebo když jsou nějaké tabulky, tak vám napíšu, ale rozhodně nepíšu na svoje sociální sítě, jo, teď paráda, teď jsem vydělala 100 tisíc. Jo, protože ono je fajn, udělám kurz, třeba za blbý 3 000, jo, nějaká jako normální cena, žádnej jako dada. Když se ho objedná 500 lidí, no tak já jsem na tom skvěle, že jo? Ale jsem na tom skvěle ten měsíc. Samozřejmě já chápu to nadšení, jupi, vyprdala jsem kurz, viděla jsem na tom tolik a tolik. Všichni máme to nadšení, když se nám něco povede, jo? Ale není potřeba si z toho nadšení, když to někde vidíte, vzít to, že to taky každý měsíc, že to taky pořád, že je to konzistentní a konstantní. Jo? To by fakt ty kurzy, ani neexistuje tolik lidí, kteří by si ho jakoby dokola furt jako kupovali, aby to bylo každý měsíc. Jo, to prostě nejde. Tak jako jsou velký programy, ano, na něm se může podnikatelka nabalit, vydělat třeba 2 miliony, 3 miliony, 5 milionů, to je jedno, pokud jsou programy třeba za 230 tisíc a jsou takový samozřejmě. Jo, ano, ale dalo jí to rok práce a pak do dalšího spuštění dalšího nějakého běhu je třeba další rok. Takže ty 2 miliony má vlastně v podstatě na rok a půl. A tam už to zase, jako je to pěkný příjem, ale no, když ho zdaníme a tak, tak už tak moc ne, ale je to hezký příjem, ale je to příjem na celý rok a půl. Jo? Ono to vypadá, že to nazbírala za ten jeden měsíc, ale žije z toho rok a půl. Ano. A tohle je právě často taky mylný, že vy si pak myslíte, že třeba kampaně a kurzy budete prodávat každý měsíc nebo samospádem. Je radši potřeba s tím počítat, že já prostě udělám kampaň, prodám tady 30 kurzů, ale budu ty kampaně dělat třeba vždycky jenom na jaře a na podzim. Tak já si to musím uvědomit tak, že ten výdělek mám vlastně na celého půl roku. A takhle s tím počítat.
a nebyt zklamaná, že vlastně jo, teď jsem vydělala prostě 100 tisíc a druhý měsíc to čeká taky. To je v tomhle světě většinou nereálný, v tom online podnikání, protože tam opravdu není zase jakoby tolik lidí, který by si od vás měsíc co měsíc něco kupovali. Jo, samozřejmě zase nějaké výjimky, ale my tady bereme nějaký běžný průběh, nějaký běžný průběh, kdy vlastně máte nějaký, jak my jsme měli prostě třeba na listopad a prosinec strategický rozjezd, kam se prostě přidalo 12 žen, tak jsme měli takovejhle příjem. A teďka prostě my nevíme, co bude dál, jestli se zaplní nějaký strategický rozjezdy nebo ne. A my už prostě s tím počítáme s Luckou, takže my se z toho nebudeme hroutit a nepůjdeme do zaměstnání, ale místo toho jsme radši mákli a vymysleli jsme pro vás novinku, mentoringový klub, kam vlastně se můžete přidat teďka za zaváděcí cenu 750 korun na celé 3 měsíce, celý leden, únor, březen. Se s náma můžete setkat každý týden vždycky na Zoomu, můžete nám psat dotazy do Facebook skupiny a můžete být s náma v tom kontaktu. Protože my s Luckou si vážíme každé z vás, chceme vám pomoct, chceme vám dát rady za dostupné peníze. Ano, pokud některá z vás budete chtít investovat, jít s náma do individuální spolupráce, tak není problém. Ale my s Luckou nemáme problém obětovat ten čas, vůbec nevíme, kolik vás tam bude, budeme muset být každý týden 2 hodiny na Zoomu, ale my to vůbec nebereme jako nějakou pohromu a povinnost. Prostě my si tam sedneme, když někdo nepřijde, tak si pokecáme, když někdo přijde, tak poradíme a prostě budeme tam takhle 2 hodiny týdně pro vás na tom Zoomu, abyste mohli přijít se poradit. A kde jaká jiná úspěšná podnikatelka by si klepala na čelo, no určitě asi klepe, co jsme to vymysleli za kravinu. Přece to musíme přepočítat na ten čas a máme z toho, třeba nám vyjde 100 na hodinu, ale my opět s Luckou s tím počítáme, že prostě nějak se to musí rozběhnout a my vám hlavně chceme být blíž a soucítit s váma prostě, abyste to nějak rozjeli, protože asi sami jakoby nemáme nějaký myšlení milionářek. I když třeba ty peníze mám, tak rozhodně mám pořád nějakou pokoru a nemám myšlení milionářek, že všechno prostě je potřeba si odpracovat a vždycky vám pomoct. Jo? Máme od vás skvělý reakce, že vlastně vám vždycky poradíme. My vám nenapíšeme, prostě tohle si musíš objednat placenou konzultaci. Jo? My vám poradíme aspoň nějaké prostě obecné věci, jo, a případně pak můžeme nabídnout ještě na podrobnější rozebrání placenou konzultaci. Jo, já jsem k tomu chtěla říct s tím, když vlastně se vyprodá ten kurz nebo program, to je jedno, 2x ročně, takže tady je právě ten čas myslet na tu pyramidu produktů, protože ano, teď udělám boom za 500 000 a ve zbytku těch měsíců prostě mám třeba 1 na 1, nebo mám prostě nějaký teda menší programy, nebo něco. Jo? Že pokud prostě hodlám jenom dělat 2x ročně nějaký kurz, i když na něm vydělám, tak pak jako půl roku nemám do čeho píchnout a nemám zajištěný vůbec žádný výdělek. Jo? Takže myslet na to, že ano, kurz může být skvělý, může být pecka, může vydělat 1 000 000, ale co dál? Půl roku žádný kurz dělat nebudete a za půl roku, když budete dělat druhý běh, tak už vás opět nikdo nezná, bych tomu dodala, a zase jste jakoby na začátku, když si budete udržovat ty kontakty a to publiku i těma menšíma věcima, protože jsou lidi, co chcou prodávat jenom za draho, jenom prostě těm bohatým. Proti tomu vůbec nic, samozřejmě je to v pořádku, pokud tu klientelu mají. Ale pokud tu nemám, tak co je mě, já můžu prodat teďka konzultaci místo, nevím, 18, nebo kolik tam mám, tak já ho můžu prodat za 10 000. Dobrý, ale tak prodám 1, no k čemu mě to bude? Jakože jsem se málo napracovala, jo, budu pracovat jenom hodinu, no, fajn. Ale co z toho? Jo, z toho není žádnej prostě pak nějaký soustavný příjem. Tak jak tam psala nahoře Kristy, že vlastně to, co si navážeš ty kontakty teď, tak vlastně můžou později generovat úplně jiný zisk a tak dál. Jo, tak to jsem k tomu jenom chtěla dodat. Tak, tady nám píše Léňa, hovno, konečně, bez tečky, vidíš, Léni, pravda, já si sedla na prdel, když mě muž vyslovil podporu. Zrovna od něj z jeho zkušenosti bych to nikdy nečekala, ale mělo to spíš efekt, že extra musím zabrat, jo, a přišla výroza, ale napravím to. No?
Tak, mně se nejlépe dařilo loni na podzim a v zimě, protože jsem se do toho opravdu pustila. Vím, že to jde a právě tyhle mega výdělky mi často srážely nadšení. A říkala jsem si, bože, to nedám ani hovno a strašně mě to brzdilo a tak už to nesleduju a je mi líp. Jo. A co znamenají mega výdělky? Jakože to, že ty jsi měla ty mega výdělky tom na podzim a v zimě, anebo že jsi jenom viděla prostě to, jak všichni házejou ty cifry, kolik vydělali. Asi spíš to, že tě to sráželo, že třeba ty jsi měla pocit, že úspěch bylo prostě na podzim a v zimě, kdy jsi měla 20 tisíc a oni všichni házeli prostě 300 tisíc sama. No, to nesleduj. Vyser se na to, protože jakmile tohle člověk sleduje, tak si přijde, že všichni vydělávají 300 tisíc a já mám 30. Jo? A je z toho fakt prdeli, no, je lepší nesledovat. No ale taky pozor na ten dojem, že když vy vidíte některý jakoby úspěšný online podnikatelky, mrknete na jejich web a teď vidíte prostě cenu konzultací. 3, 4, 5 tisíc, 6 tisíc za hodinu, 8 tisíc, 10 tisíc za hodinu, tak si řeknete prostě to bych chtěla taky. Ale vy nevidíte tu realitu, že oni právě třeba mají jednu konzultaci za měsíc, anebo třeba i vůbec žádnou konzultaci za měsíc. Jo. A to je trošku rozdíl a tohle právě je potřeba si uvědomit. To není vidět vůbec. Já třeba jako vím o jedné, která opravdu teda úspěšná je jako finančně a komplet, to je Denisa Jedličková, jo, tak tam prostě, tam to prostě je, jo, ale ta má taky svoje mentoringové nebo mastermindové věci, 3 měsíční, skoro za 400 tisíc. A hodinovou konzultaci tuším má za 60 tisíc na naše. Jo, jako sorry. Kdo z vás to může dát? Když se tady zdráháte vlastně zaplatit někomu 2, 3, 4, to je jedno, malý tisíce, jo, nebo pár stovek. Jo, takže tam už je to fakt úplně, úplně zase jiný level, do kterého já se ani nechci dostat, protože mě to pak přijde nedostupný pro lidi. A já chci dělat prostě s lidma a pro lidi. Ale samozřejmě je to skvělý, že jo, 60 tisíc za hodinu, bomba peníz. Bomba peníz a ona to opravdu má, dělá to prostě dobře. A jedna moje klientka přes technikály k ní do toho programu šla a během 3 měsíců se stala plátcem DPH, takže ano, ten úspěch to tam má. Jo? Ale je potřeba zase opět to rozhodnutí, do prdele, já si vezmu úvěr na 400 tisíc. Jo? A nemyslím si, že tady někdo z nás si hodlá vzít úvěr na 400 tisíc. Jo? Moje auto má hodnotu 10 tisíc a určitě si nevezmu úvěr na 400. Tak, Léňa, je pravda, že mentoringový klub je další pecka? To jsme rádi, Léni. Klidně nám napište ostatní, co říkáte na náš mentoringový klub. Budeme s váma každý týden živě na Zoomu a máme zavádět cenu 750 Kč na 3 měsíce. Jak to vidíte? Zbláznili jsme se, nebo je to super? Dělali byste vy něco takového pro svoje klienty, nebo byste to za ty peníze nedělali? Nebo jak se vám tento nápad jeví? Klidně nám napište názory. Ano, klidně napište, že jsme úplně vymletí. Tak, že jsem viděla, jak všichni hází o 5 místní sumy. No, myslela jsem si, že to chápu správně. No. Jo, a mám pocit, že fakt se to hází jenom v kampaních. Jo, že ten člověk udělá úspěšnou kampaň, což je samozřejmě pro něho super. Jo, a má ten, jo, teď podělím se, vydělala jsem prostě 750 000. Jo, ale co dál pak? Co dál pak, když ta kampaně 2x za rok? Tak, Dáša na mentoringový klub se těší. Dáši, my se taky těšíme. Tak, Štíveru. Kristýnka píše, Denisa Jedličková, ale také musela začít, vypracovala se, dřela roky. Ano. Znám její kurz, prošla, jsem tam, pardon, mám plno, ale nějak mě to nenadchlo. A za rok jsem ani 20% neprošla, musí sednout stejná energie. Myslím, že je to škoda, ale. Jo, samozřejmě ona točí úplně jiný peníze, takže nám to třeba úplně nemá co říct, ale minimálně takový to nadšení, to ona tam má, jo, to prostě zabít to, vysrat se na to, co si myslí ostatní a tak, tak to si myslím, že může člověka posunout už jenom to její nadšení.
A mimochodem, jako mě osobně, ona svým vyjadřováním teda taky moc nestedí, ale na její videa se dívám. No a ta energie právě, to je tady, co tady celou dobu řešíme, jak vy nám píšete vlastně, líbí se nám, jak vy to holky říkáte na rovinu. Jo? Komu se to nelíbí, že to říkáme na rovinu, tak a nám... A to políbí. Prostě my, kdo od nás očekává, že budeme říkat, jo, budeš dělat hodinku denně a budeš mít 100 tisíc. Tohle my vám v životě neřekneme, takže vy ani nemůžete k nám jít. A to je úplně v pohodě, vy si můžete jít za těma mentorkama, který tohle právě říkají. Lenka píše, musím přiznat, že vím o jedné ženě, která má za 30 tisíc v multilevelu, ale když mi došlo, že dělá někde notes 10 let a tím, že ze mě vše spadlo a jdu si svou cestou. Pořád dost rychleji s vámi, než kdybych se patlala sama. A i to je prostě víc a jsem teď dál, než jsem si myslela, že budu za rok, dva, tři. Jo, tak to je super. Multilevel, to je samozřejmě úplně jiná kategorie, to bych prostě nebrala k tomu online podnikání, tam jsou nějaké fyzické produkty, dá se to tam vydělat určitě, ale je to prostě taky dřina. Taky to není hned, že nazbírám si pod sebe síť a prostě sedím na prdeli. To v žádném případě. Určitě. Tak, Janča, já o něm docela přemýšlím, ale nevím, jestli bych zvládla ty živé vysílání, večer určitě ne, v jakých časech budou. Jani, budeme to střídat, budeme mít jeden týden dopolední termín a jeden týden večerní nebo odpolední. Odpolední. A tady je potřeba podotknout, že vy na to živé vysílání nemusíte chodit, protože základem mentoringového klubu je Facebook skupina, kdy vy se můžete normálně ptát písemně příspěvkama a my vám budeme odpovídat kdykoliv, v podstatě obratem. A potom ještě, když nebudete moct přijít na živé setkání, tak budeme dělat živý vysílání, kde vy si položíte dotaz a my vám to odpovíme v živém vysílání. Jo? Takže podmínkou klubu vůbec není chodit na naše živé setkání. Tam prostě můžete přijít, když vám to vyjde. Jo? A za 750 Kč na 3 měsíce, kdybyste tam prostě dvakrát se stavili, tak si myslím, že to je určitě přínosné. Každopádně z těch vysílání tam bude zůstávat záznam. Jo? Takže je dost dobře možný, že tam spousta lidí bude řešit podobnou věc. A pak jednou měsíčně je teda to živé vysílání jakoby naše, bez vaší... já už jsem taky vymluvená dneska. Bez vaší účasti, to znamená, že si položíte dotaz, který nespěchá a chce toho, aby se probralo v tom živáku. Jo, jinak klasický dotaz prostě do té skupiny, kde dostanete normálně odpověď v podstatě obratem, jak říkala Verča, maximálně do pár hodin. Ale bude se to teda střídat jeden ranní nebo dopolední a jeden odpolední. To jsme tak uspůsobili právě kvůli vám, protože jinak nám samozřejmě by nejvíc vyhovovali dopolední, ale říkali jsme si, že pro ty, kdo chodí třeba ještě do práce k tomu a tak, tak aby měli vůbec možnost se účastnit, když budou chtít, takže i ten odpolední termín, takže to bude na střídačku. Dáša nám píše, Denisu taky sleduju, když vysílá, má neskutečnou energii v sobě. Určitě taky. Přitahuje lidi. Jo, tak to by bylo super. No, tak Jani, takhle přesně to je. Takže jak mám... Lucka, jak by řekla Jani, šup, šup, vyplně přihlášku a příští týden začínáme. Ale já jsem se nadechovala. Já jsem se nadechovala, že jsem chtěla říct, tak Jani, šup, šup, mám to na webu. Příští týden začíná mentoringový klub, takže pokud chcete hnedka toho využít, ptát se nás, tak si objednejte členství ještě tento týden. Je to u Lucky na webu ošefuj.cz a příští týden začínáme. Ano, tady to je. Jo, zatím teďka za 750 Kč na 3 měsíce, potom to bude vycházet na 500 Kč měsíčně. Opět s účastí 3 měsíční. Tak, holky, a když dám dotaz, nebo mám pocit komentovat, můžu? Nebo to bude jenom na vás a na živých vysíláních? Ne, určitě můžeš komentovat, samozřejmě i ty, pokud tomu máš co říct. Tak stejně všichni ostatní, pokud budou mít co říct k tomu tvýmu dotazu. Jo? Proto je to klub, to znamená, že jakože my jsme tam
jakože v té expertíze, ale stejně jako to probíhalo v tom mentoringovém strategickém rozjezdu, tak spousta z vás si tam dokázalo poradit na zem nebo dát ten pohled úplně zvenčí, úplně z jiného oboru, který hodněkrát, hlavně třeba v názvech, nějakým tom nastavení jako v hlavě a tak, tam dal strašně moc dobrých pointů. Takže vlastně to byl ten nápad Verčin udělat ten mentoringový klub kvůli tady tomuhle. Protože všichni litovali, že to končí a že už vlastně si ani oni nesetkají někde na něčem a nesetkají se s náma a nebude to takový ucelený. Takže proto ten klub a určitě odpovídat i všichni ostatní můžou. Ale tím, že všichni budou členové, tak tam nebudou žádný hejtní, že jo, žádný prostě bojím se tam něco napsat, aby mě někdo něco neřekl, aby mě nevyfákl a podobně. Takže určitě klidně odpovídat, pokládat dotazy a odpovídat na ostatní. Ale super, super point pro nás, protože my si opět to neuvědomujeme, my si myslíme, že to je normální, vy si tam budete psát a vy třeba nevíte, jestli můžete psát. Takže fajn, že nám to takhle píšete, že vám to můžeme jasně prostě říct. Budeme čekat, že si budete komentovat mezi sebou, můžete se kdokoliv vyjádřit. Samozřejmě. Tak, píše Marťa, vy tady ještě jste, já stihla i konzultaci. Marti, ty jsi dneska nějaká, ale produktivní. Luci, my už jsme tady strašně dlouho, já právě kvůli tomu jako prošvihávám konzultaci, tak se omlouvám účastnici, jestli nás sleduje, jak jsme se rozkecali. Dobře, tak já tady mám ještě jeden dotaz, nebo ne dotaz, neuvěřitelný, budu se muset přihlásit. No tak budeme se těšit. A tak veru posledních 5 minut, pokud máte ještě někdo nějaký dotaz na to, jinak my na to budeme mít ještě v pátek Verunko, že? V pátek vlastně Zoom, kde se budete moct připojit a ptat se konkrétně na to, co vás o tom zajímá. Jo, abyste dostali prostě odpovědi na své otázky. Ano. Máme to tady v pátek vlastně v 11:30, bude otevřený Zoom, zase vypíšeme událost, dáme tam odkaz, kde můžete přijít, setkat se s náma a zeptat se prostě, jak to bude probíhat v klubu. Co se děje ve strategickém rozjezdu? Mám jít do rozjezdu nebo mám jít do klubu? Jo? Abyste měli nějakou přímou interakci s náma, tak v pátek tento týden v 11:30 můžete jít se přidat k nám na Zoom, kde to společně probereme. Jo? A jinak zítra tady máme pro vás zase další vysílání. Zítra v 10:30 vypíšu zase událost a bude to na téma nebojte se e-mailingu. A aby to nebylo málo, tak vás tady budeme strašit ještě dneska večer a to právě tady s Lenkou, která píše, která byla tak hodná a už se zpamatovává z nemoci a dneska na večer v 18 hodin nám dá rozhovor spolu s Martinou Blonkovou, nám holky poví, nebo i vám poví, jak se jim líbí spolupráce s námi, co jim to přineslo a tak. Tak a já bych ještě dodala, že pokud někdo uvažujete o mentoringovém klubu, ale zároveň i o těch skupinových programech, nebo o našem velkém programu, tak po dobu trvání jakýkoliv našich programů máte vstup do toho klubu zdarma. Takže pokud byste původně uvažovali o nějakým tom skupinovým strategickým rozjezdu a tak dále, tak zároveň tím vlastně získáváte po dobu toho programu ten klub zdarma. Takže se zaregistrujte buď to tam nebo tam a uvidíme. Tak šup, ještě u toho mám, ještě že mám bezdrátový sluchátka, můžu u toho uklízet. Tak jako jsem říkala dneska, byli jsme s Verčou na workshopu u Petry Johansson, říkala jsem přesně, že videa mě vyhovujou, že je pak poslouchám ve sluchátku a můžu u toho vařit a podobně. Ano, efektivně využitý čas. Tak, přesně. Tak a Marka si to jdu hned napsat, ať nezapomenu. No Marky, to bys mě pěkně teda nastrala. Nebojte, my vždycky vytvoříme událost, takže pokud sledujete události ve skupinách našich, tak se to dozvíte. I Facebook by vám snad měl házet upozornění, že nějaké události děláme. A případně ještě taky pošleme maily, pokud jste v našem Verča. Mailingu. Jenom Verča. Pokud nejste v mailingu, tak si stáhněte něco u mě na webu Marketing s Veronikou, stáhněte si tam nějaký produkt zdarma a dostanete si ke mně do mailingu. Ano, protože Verča je ten strateg, co v tom mailingu je milion let přede mnou, protože já jsem na to strašně líná.
Tak, nevidím už teda nic, Verunko, tak můžeme to ukončit, tak můžeš utíkat na konzultaci. Já jdu uklízet, než přijde manžela, bude brousit zase ty parkety po strany. No. Takže večer se na vás těším, pravděpodobně z balkóna, protože kancelář bude tady zabordelená. Takže v 18 hodin dneska a jsme moc rádi, kdo jste tady s námi vydrželi až do konce. Klidně ještě tak, pište do komentáře, kdo se díváte později a mějte se hezky. Ahoj. Ahoj.